Zářez palec medvěda, tady medvěd větřík, no, pilot větřík medvěd a pilot větřík a já vás vítám u dalšího dílu simulátoru letištního dispečera. Tak, máme tady level 4, což je pouštní letiště a pustíme se na něj. Zvláštností tohoto letiště je, že tady se nám začnou vyskytovat stíhačky, pěkný, rychlý. Musíte si na ně dát velký pozor, protože jsou velice rychlí i při tom přistávání, jak vidíte. Takže není problém, aby vám zbouchly letadlo před. Po případě tady v tom spojnici, tak jsou schopni ho doletět nebo dojet a ho sejmout, což je úplně škoda. Taky chci poděkovat všem medvědům, co mi napsali u minulého videa do komentáří, kolik měli bodů. Takže jim chci poděkovat, někteří byli lepší, někteří byli horší. Se na to napiju, dám si trošku rumu na to a tak moc jim děkuju. Takže opět pokud budete mít zájem zahrát si, tak opět je odkaz na stažení v popisku videa. A můžete to zkusit. Tak jen třeba odpoledne na zahrádce vytáhnu notebook a zapařit si, odreagovat se a říct si, jsem lepší jak medvěd větřík. Tak. Jo, zrychlím. Opět hrajeme easy, protože já bych asi víc nedal v momentálním stavu. A opět to bude s menším timelapsem, kdy vás nebudu zatěžovat půlhodinovým hraním. Tak, co tady to ještě je zvláštností? Jsou ty stíhačky, co se budou přilítávat. A možná i UFO tady uvidíte v timelapsu a pak takovouhle, jo. Military, znamená, že tady provádějí nějaký pokusy, jenom pak tady bude celý červený, nebo bude úplně písečná bouře. No, to bude úplně bomba. Teda pro vás, ne pro mě. A to je teda bomba. A to se vyplatí. Tak, ta stíhačka je sakra rychlá. A teď dívejte na to, jo. Turbo! A je pryč. Tam je fast a je pryč normálně. To je úplně boží, kdyby tak mít tady všechny letadla. Byl by to žužola bužo. Tady taky pošlu pryč. Opět hrajem na 100 letadel. Takže to nebude nic těžkýho, si myslím, doufám. A tady mi letí něco. Zastavíme. Tohle se urychlíme, měl stihnout. Tak fakt musíte dát bacha, i když takhle popojíždí. Tak stačí, aby ho, no má jenom ho škrábne. A je to jasný. A je tragédie. Tak, taky odleť. Necháme si normál radši. Oni to tady stihnul vyrolovat, to známe. Tak, hop. Tak, rychle ho urychlíme, odletí. Tak. Šup, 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 šup. Šup, šup. Ten letí. Toho taky dáme odlet. Tak. Vůbec to není vidět, ty malý letadílka. Vůbec jsem si ho nevšiml, že přelítává přes ten písek ze spodu. Šílený úplně. Zase, tyhle. A letí za ním další, koukám. No nic. Milí medvědi a medvídata. Záleží, jak jste velký, že jo, samozřejmě. Teď si dáme timelapse.
Tak, jsem zpátky. Určitě jste postřehli, že jsem měl jednu havárku. Přesně o tom jsem mluvil. Před tím timelapsem, že se vám nesměj v tom jednom úzkém místě prostě potkat. Že jo, mně se to stalo. Hod, jsem to nějak neuhlídal. Tak, že se ukneme, kolik máme. Mám 141 619. Je to teda míň, než bych měl, kdyby se mě ty dvě letadla nesrazily, jo. Mě to srazilo ten passenger mod, nebo tu spokojenost pasažerů mi to srazilo, tudíž i menší score. No a já se budu na vás těšit při dalším levelu 5 a to budou letadlovky. Nebo vojenské zařízení to bude, nebo ještě uvidím, jak tomu budu nadávat. A vy ještě neváhejte, navštivte náš Facebook, naše super stránky, určitě i Twitter, herní portál gameteam.cz a Milá medvídata, kdo si hraje, nezlobí, takže hrajte si a čau.